Dobrý večer a děkuji za uvítání. Slyšíte mě všichni dobře? Já nejsem zvyklý mluvit s mikrofonem, tak teď je to trošku zvláštní. Já jsem opravdu, musím říct, upřímně překvapený, kolik lidí přišlo. Navíc je za vámi zrcadlo, takže vás vidím dvakrát a bude mě to asi mást až do konce toho večera. Já to mám, musím říct, je docela těžké. Asi si umíte představit, že hodinu a půl by se dalo mluvit o samotném Brně, možná i o Líšni, nemluvě o České republice. A já mám mluvit hodinu a půl a do toho se musí samozřejmě vejít prostor na otázky o Blízkém východě, který má tolik rovin, tolik protichůdných jevů, různých kultur, náboženství a tak dále, že to bude velmi složité. A já jsem přemýšlel, jak to do toho vměstnat, protože ten titul toho dnešního večera je takový opravdu všeobjímající. A vymyslel jsem to s dovolením tak, že bych nejprve vlastně vypíchl pár, několik důležitých takových jevů, o kterých se teď třeba v poslední době hodně mluví, s tím, že bych vás určitě rád vybídl, aby potom v té diskuzi, na kterou se budu určitě snažit, aby zbyla alespoň půl hodina, ptejte se na cokoliv, co vás napadá. Já prostě u takové sešlosti si myslím, že by nebylo dobré, abych já vám vnucoval, co já chci říkat a pak řekl děkuji a jde se domů. Jo. Takže určitě to udělejme tak, že se ptejte vy, já budu poctivě říkat, co vím, budu poctivě říkat, co nevím. Začnu jednou věcí. Dneska je velkým tématem jsou uprchlíci a všechno k tomu. Kdybyste se mě zeptali, co si o tom myslím, tak já vám řeknu, nevím. Já prostě si podle mě, řeknu to zjednodušeně, je stejně hloupé říkat, já je tady nechci, jako já je tady chci. Prostě emoce si myslím, je tam tolik faktů, tolik věcí, které je skutečně potřeba řešit, že mně osobně tam nezbývá prostor na mé vlastní názory. Co já v téhleté věci teď v současné době dělám, například velmi praktické věci. Podílel jsem se třeba na sbírce knih do těch uprchlických táborů, ať už tady v zastávce, nebo v Bělé pod Bezdězem. Prostě máme se koukat, máme se kochat a říkat si, vidíte, co je to za lůzu, jak tam prostě pokřikují na policisty a to jim ještě nerozumíme, ale já vím, co občas říkají od kamaráda, který tam byl a mluví arabsky. A nebo máme jim dát knihy a doufat, že aspoň několik z nich si třeba bude číst a přijdu na jiné myšlenky. Další věc, kterou teď dělám, oslovilo mě vlastně už několik státních úřadů, a to i třeba ten tábor v Bělé pod Bezdězem a i v Praze ta správa uprchlických zařízení se to jmenuje, kdy prostě oni došli k názoru, myslím si, že docela oprávnění, že dnešní zaměstnanci těchto zařízení už nemají takovou zkušenost s muslimy. Těch lidí, já si pamatuju před 15-20 lety, Bělá pod Bezdězem byla plná Afgánců. Já jsem tam sám jezdil a hrál jsem si tam s dětmi. A učil jsem se persky, proto jsem tam také hlavně jezdil. A dneska vlastně už s tím není zkušenost, takže oni mě tam prostě pozvali a dělám taková školení velmi praktická v tom smyslu, proč ti lidé použitý toaletní papír hážou vedle mísy a ne do mísy. Nejsou tak trochu prasata. A já tam vysvětluji, ne abych je hájil, ale říkám, u nich je prase ten, kdo háže papír do mísy, protože ví, že se ucpe odpad. Což ví každý, kdo někde byl na dovolené v Turecku, v Egyptě, v Tunisku. Prostě je to tam jinak uspořádané. A teďka jde o to vyřešit to, aby nedocházelo ke konfliktům. To vůbec nejde o to hájit nějaké Araby a zastávat se jich. Oni jsou pěkná prasata kolikrát, ale tady jde o to, aby oni to tady přežili, aby lidé, kteří s nimi pracují, nepropadali skepsy, vzteku a tak dále, aby my všichni jsme z této krize nějak vybředli. Takže to je můj skromný příspěvek k této věci s tím, že nepíšu nic na Facebooku k tomu, ani tak, už protože Facebook ani nemá. Tak. Takže prosím vás pěkně, co se týká přednášky, řekli jsme si zhruba, co tam bude, jenom ještě, abych se představil já sám, i když už jsem představen byl. Já se tedy v podstatě zabývám Blízkým východem už od počátku 90. let. Od té doby jsem tam mnohokrát byl a byl jsem tedy zpravodajem, já říkám v Jeruzalémě, protože z části jsem bydlel ve východním Jeruzalémě, polovinu pobytu, což je území okupované Izraelem, nikoli izraelské. A pak jsem byl v izraelské části Jeruzaléma a pokrýval jsem celý Blízký východ, takže jsem jezdil i do Egypta, až po Afghánistán, po Pákistán. A teď tady učím na té Pražské soukromé univerzitě.
A jenom abyste měli představu, tak tam učím tyhle ty čtyři předměty. To znamená, všechno se to týká Blízkého východu a nebo novinářské práce na Blízkém východě, protože pořád je dost pošetilých zájemců o žurnalistiku, kteří dokonce si představují, že někdy ještě budou na Blízký východ jezdit bezpečně pracovat. Začnu, prosím vás, pěkně, to moje povídání úvodní bude mít takové dvě části. V jedné bych chtěl upozornit na jednu věc, že my o Blízkém východě často velmi málo víme. Máme velmi zkreslené představy a tím neříkám, že si zošklivujeme Blízký východ, že je to tam mnohem lepší. Ne, já říkám, že máme kolikrát špatné informace nebo představy, a to v obou směrech. Někdy si myslíme, že je to tam prostě strašlivé v takových aspektech, kde je to tam, divili bychom se, ale velmi podobné našim podmínkám. Naopak někdy máme věci, které přehlížíme a které mohou být daleko horší, než si sami představujeme. Já svým studentům vždycky na začátku hodiny říkám, když vám budu teď 13 týdnů, 13 hodin vykládat o Íránu s nadšením, protože tu zemi mám rád, tak to vůbec neznamená, že mám rád tamní režim, že hájím tamní režim. Já vám budu s nadšením vyprávět, co můžete v té zemi čekat. Mohu vás tam kamenovat, jako tam kamenovali mě lupiči. Můžete se dostat do basy, jako jsem se já tam dostal. A zároveň narazíte na člověka, který vás 14 dní bude hostit, a když mu pak budete chtít něco dát, tak ho urazíte. Jo? Takže takhle rozmanité území to je. A my, když se snažíme nějakým způsobem analyzovat, co od něj můžeme čekat, co od něj může vzejít, tak se musíme řídit především fakty a nikoliv emocemi. Takovou chybu v této věci udělal, je to dva roky stará taková drobná epizoda, ale jenom abyste to viděli, jaké to může mít dozvuky. Tady mi zmizelo jméno Netanyahu, někam to odskočilo. Izraelský premiér Benjamin Netanyahu, který před 2,5 lety měl novoroční projev, že nový rok v Iránu mají v březnu, tak měl novoroční projev pro Iránce v perskojazyčném vysílání BBC. On sice řekl jenom dvě fráze persky a pak už mluvil jenom svojí výbornou angličtinou, ale mimo jiné řekl, kdyby lidé v Iránu byli opravdu svobodní, tak by si směli oblékat džíny, směli by poslouchat západní hudbu a měli by svobodné volby. Když to vezmeme odzadu, Iránci mají volby skoro každý rok. Nejsou zdaleka tak svobodné jako u nás, z mnoha důvodů. Nedostane se tam opravdový, do voleb se nedostane opravdový odpůrce režimu, o tom není sporu. Nedostane se tam ani nikdo, kdo působí uvnitř toho režimu, ale začíná pro něj být nebezpečný. Prostě je předem vyřazen jakousi komisí. Můžu vám pak říct, koho by to zajímalo, jak to přesně funguje. Ale zároveň se tam nedostane do voleb ani blázen, populista, který by vedl kampaň ve smyslu budete mít rok v líšni zadarmo plyn a elektřinu. To by ta komise vyřadila, protože by věděla, že samozřejmě je to nesplnitelný slib a nenechala by toho člověka, aby ty často nevzdělané vesničany oblboval takovými to nesplnitelnými, nesmyslnými sliby. Takže je to demokracie nebo není? Samozřejmě, že demokracie tak otevřená, jako jsme na ní zvyklí, to rozhodně není, ale zase, když se podíváme na souvislosti blízkovýchodní, tak najednou zjistíme, že Irán je v podstatě široko daleko jedna z mála zemí, kde vůbec lidé hlasovat mohou. Zatímco v Saudské Arábii, v Kataru, v Bahrajnu, ve Spojených arabských emirátech prostě volby vůbec si ani nepředstírají, že by je měli, a v mnoha dalších zemích, jako třeba v Iráku, vidíme, k čemu to vede. Prostě volí šíité proti sunitům a výsledkem je 10 let občanské války. Takže není v Iránu demokracie, rozhodně ne. A to byla hlavní myšlenka Netanyahu, ale on zároveň řekl, kdyby byli svobodní, tak by směli poslouchat západní hudbu a nosit džíny. V tu ránu na úřad izraelské vlády začaly chodit tuny fotografií, které posílali Iránci ze svých iPhoneů a dalších smartphoneů. Sami sebe fotografovali, že si opravdu oblékají džíny. Tady vidíte, jsou obchody s džínami, a posílali i fotili i ty své iPhony, že poslouchají západní hudbu. A nejen to, oni nejen, že posílali ty fotografie, ale říkali, takže to je Izrael. To je ten slavný Mossad, který tvrdí, že máme jaderné zbraně, nebo že vyvíjíme jaderné zbraně, ale ani nevědí, že chodíme v džínách. Takže se to celé otočilo vlastně proti izraelskému premiérovi, jenom protože něco plácnul, bohužel do éteru, takže to slyšeli tisíce nebo statisíce možná lidí, a ti, co to neslyšeli, tak se potom dočetli v médiích, protože to byla velmi pikantní samozřejmě záležitost.
Takže to jenom na dokreslení, jak je to velmi složité a jak musíme být precizní, když to chceme nějak rozklíčovat. Tady třeba už bych upozornil na jednu důležitou věc, to znamená to, co se často dělá chyba, promiňte, co se často dělá chyba, když si spojujeme automaticky Araby a muslimy, nebo když si říkáme, že je to totéž. Tak především tady vidíme rozložení muslimské populace a vidíte, že ta sahá až do... Především muslimové jsou všude ve světě, to je vcelku jasné, ale tady se třeba všimněte, že je poměrně dost muslimů ve francouzské Guajáně a v Surinamu, to je bývalé nizozemská Guajána v Jižní Americe. A dokonce i Surinam jihoamerický je členskou zemí organizace Islámské konference. A tím chci říct, že zdaleka ne všichni muslimové jsou Arabové. Dokonce tady vidíme nejlidnatější muslimská země světa, přes 200 milionů obyvatel, 230 myslím je Indonésie, kde Arabové, jestli tam nějací jsou, tak je to naprosto banální menšina. Zároveň platí ale, že ne všichni Arabové, kteří samozřejmě žijí v arabských zemích, to znamená arabský poloostrov, po Irák, Sýrii a tak dále a sever Afriky, řekněme, tak zdaleka ne všichni Arabové jsou muslimové, jsou tam i křesťanské menšiny. Všichni blízkovýchodní křesťané, s výjimkou Arménů, řekněme, tak mluví arabsky, používají arabské písmo, modlí se arabsky a to jsou lidé v Iráku, kteří dneska utíkají před tím islámským státem, v Libanonu, v Egyptě tvoří 10% obyvatel a tak dále. Pak si ještě musíme uvědomit takové věci, které třeba nám úplně splývají. Já čtu často, že ty internetové diskuze, když je něco o Iránu a někdo řekne, no co se dá čekat od Arabů. No tak dostáváme se k další věci, že prostě, pardon, že tady třeba zrovna Iránci jsou velmi hrdí na to, že nejsou Arabové, že to je civilizace, která před 2,5 tisíci let už měla poštovní systém, stavili paláce a tak dále v době, kdy my jsme žili tady prostě, jsme tesali něco pazourky a kdy Arabové žili v poušti ve svých beduínských stanech. Takže najednou vidíme, že Peršané koukají z patra na Araby. Když řeknete Iránci, vy Arabové, tak on je schopen se urazit. Dostáváme se potom k tomu, že vidíte v Iránu děvčata mají rukavice. Řekli bychom si, aha, tak ona se musí až takhle zahalovat. Ne, nemusí. Ona nosí rukavice, aby se neopálila, protože zatímco my chodíme do solárka, aby jsme byli co nejtmavší, tak tam si lidé uměle bělí kůže, aby byli nejbělejší. To je tam bráno jako znak luxusu a vysokého postavení, takže ona je zahalená, i ruce má zahalené, aby se neopálila, aby nevypadala jako tmavý Arab. Jo? No a takhle prostě, a zrovna tak samozřejmě Arabové zase z určitých důvodů koukají z patra na Peršany a tak dále, tak bychom mohli pokračovat do každé té země. Nějak smýšlejí, Libanonci koukají z patra, ačkoliv jsou Arabové, na Iráčany, kteří jsou rovněž Arabové, všichni nemají rádi Libijce a tak dále a tak dále. Takže potom, když mluvíme o nějakém arabském světě, co to je, to je, jako kdybychom řekli křesťanský svět. Velmi generalizující záležitost, kdy vidíme, že i křesťané mají mezi sebou velké napětí. Sledujeme křesťanský summit dneska v Bruselu, jak to dopadlo. Křesťanské země převálcovaly křesťanskou střední Evropu, když hlasovali o kvótách. Jo? Takhle bychom to mohli úplně stejně zjednodušeně dezinterpretovat vlastně, co se tady děje. A potom, když se podíváme na muslimy ještě dále, tak vlastně vidíme, a to je docela důležitá věc, je to dělení na šítské a sunnické muslimy. Já to řeknu velmi zjednodušeně. Je to otázka to štěpení muslimů. K němu začalo docházet už poměrně záhy, několik desítek let po smrti proroka Mohameda. Takže v 7. v 8. století se toto vyvíjelo vlastně a v podstatě šlo o to, že zatímco sunité říkali a dodneska říkají, teoreticky dneska už nemáme náboženský stát jeden, že v čele všech muslimů by měl stát volený představitel. V praxi potom to nebyl volený představitel, ale vždycky to byla dynastie, která zrovna dobila tuto oblast. Kdo byl poslední chalífa, vůdce muslimů? Byl to turecký sultán. Prostě protože Osmanská říše tehdy byla tou dominantní silou na Blízkém východě. Takže to byla vize sunitu, kterou uplatňovali. Zatímco šíité, ti se odštěpili na myšlence, že nikoliv někdo volený nebo někdo, kdo se chopí moci silou, ale pokrevní potomci proroka Mohameda. On neměl syna, aspoň se o tom neví, a měl dceru Fátimu.
tak potom její děti a jejich následující potomci. Byli to středověcí imámové, šíité vyznávají takzvané imámy, ten poslední z nich v 9. století zmizel, podle legendy, čeká se na jeho návrat v roli spasitele Mahdýho. Tak jako Židé čekají na příchod Mesiáše, křesťané už se ho měli, tak šíité čekají na příchod svého Mahdýho tímto způsobem. A tím se také hodně liší od sunitů. A proto třeba suničtí radikálové, teroristé útočí dneska na šíity. Říkají, vy nejste skuteční muslimové, vy jste odpadlíci. Takže je zabíjejí často s větší vervou než třeba křesťany. Protože křesťani jsou pro ně takzvaně lidem knihy. To znamená, stejně jako Židé, je to monoteistické náboženství uznáváno islámem. Teoreticky, samozřejmě, že teoreticky, ve chvíli, kdy jste někde v krvavé řeži, tak se na tohleto pochopitelně nehraje. Když se někdo prostě prezentuje násilnou kampaní, tak zabíjí pochopitelně i křesťany, ale speciálně odpadlictví od víry je v islámu trestáno smrtí. A šíité jsou podle sunnických extremistů en bloc všichni odpadlíci, takže proto je zabíjejí včetně žen a dětí. To jsou ty teroristické útoky v Iráku, na šítské mešity a tak dále. Tímto je to zdůvodňováno a legitimizováno. Tak no a teďka vidíme, že ty země se prostě liší případ od případu. Největší koncentrace šítů je z historických důvodů v Iránu, v Azerbajdžánu, v Iráku a na Bahrajnu. Tady tvoří nadpoloviční většinu obyvatel, ale hodně jich je i v Libanonu potom a třeba v Jemenu, v Turecku také a tak dále. Takže i to dneska, jak vidíte, hraje velkou roli v těch sporech. No a tady ještě, abyste viděli, to ještě detailnější mapa, prostě jak je to pestré, šíité, sunité, to světlounce zelené jsou sunité, toto jsou šíité a tak dále. A potom třeba, když máte Libanon, kde jsou do toho ještě křesťané 18 různých denominací, tak pak se dělají podrobné mapy, které ukazují, že každé město se dá takhle barevně prostě rozebrat a pak nám to vysvětluje, proč v tom městě, proč v Tripolisu najednou, proč tam proti sobě válčí, proč tahle ulice válčí proti téhle. Protože tam jsou sunité a tady šíité. Navíc do toho vstupuje otázka kmenů. Rodové vazby, ty jsou daleko důležitější. Ve chvíli, kdy se na Blízkém východě hroutí státy, já se k tomu dostanu později, tak čemu mají lidé věřit? Syrská vláda, syrský režim je v troskách nebo ovládá malou část území. Irácká vláda ovládá v podstatě dneska už jenom Bagdád a jejich země. Čemu mají lidé věřit někde v poušti? Najednou se všechno vrací k rodovým vazbám, ke kmenovým náčelníkům a tak dále. A ti také mezi sebou ale mají vztahy. Ti to mají velmi dobré a tyto dva kmeny se po staletí už navzájem zabíjejí, zabíjejí si hospodářská zvířata a tak dále. A najednou se to dostává do hry. Tento kmen je s islámským státem, tento je proti němu. Najednou slyšíme o etnické čistce, vybití nějakého kmene. Řekneme si, to jsou barbaři. Ale už samozřejmě, a je to logické, všechno se do novin nevejde, jako by to tady zajímalo, ale najednou zjistíme, že to sahá do historie, kdy ještě islámský stát vůbec neexistoval, kdy tam třeba byli Britové nebo Turci. Tak. Teďka další taková věc, o které se hodně často mluví, je... Pardon, já mám tady stíním, co asi? Další taková věc, o které se velmi často mluví, je oblečení muslimek. Má svoji tradice, má svoje často překvapivá vysvětlení, vyvolává často velmi překvapivé reakce. Řeknu vám to takhle. Já jsem jezdil do, třeba v Sýrii a v Egyptě jsem byl poprvé v roce 1993 a tehdy opravdu děvčata tam chodila v džínách, v tričku, velmi často. Byly tam i zahalené ženy, zejména na venkově samozřejmě. I ve městech jsme viděli nábožensky založené ženy a děvčata. Ale podstatný trend, který byl zjevný postupem doby byl, že vlastně oblékání, to zahalování a u mužů třeba plnovous se stávalo nejen vzorem, nejen symbolem náboženského zápalu, řekněme, ale zároveň to byl symbol vzdoru proti tomu režimu. To je strašně zajímavá věc, která se úplně podceňuje. Tak jako tady byly v 80. letech maničky prostě, tak jako můj spolužák na průmyslovce nosil kšandy, aby provokoval učitelku, dokud ho nevyhodili samozřejmě, tak něco podobného znamenaly tyto symboly v těchto sekulárních, autoritářských, levicových diktaturách. Ti lidé se takto projevovali proti režimu. Když skočíme do Íránu, Islámská republika Írán, jediná země na světě, kde je zahalování povinné i pro místní křesťanky, i pro zahraniční turisty, které tam tudy projíždějí, tak v této zemi naopak zahalování, respektive odhalování
zase je symbolem vzdoru proti tomu režimu. Jedna moje velmi dobrá známá, já jsem tam jezdil léta do Íránu, dobře jsem se tam spřátelil s jednou rodinou, takže opravdu jsem žasnul, když jsem se dozvídal ty věci z zákulisí. Tak mi třeba vykládala, že jim učitelka také na střední škole shodou okolností kontrolovala, zjistila, že nenosí děvčata ponožky. A že ponožky byly předepsané, byla to součást stejnokroje a slušného oblékání. No tak oni je začali nosit, ale pak zjistili, že učitelka jim kontroluje jenom pravou nohu vždycky, jestli je mají. Tak chodili s ponožkou na pravé a na levé ji na just neměli. Jo? A teď se dostaneme dál. Tady vidíte třeba tohle, to je taková typická modelová situace na ulici. Ona má, ta žena má čádor, to je oblékání konzervativních žen v Íránu, ale třeba v Iráku, v Libanonu a tak dále. Tady také vidíte ženu v čádoru se zrovna modlí. Kdy ona, oni si mě chtěli vyfotit, viděli bílého exota, tak řekl, ale pak si vyfotím já vás. A v tu chvíli neměli s tím problém, on vidíte ten hrdý prostě, on, já jsem pán lidstva, jo, a ona sklopí oči. Doma samozřejmě se ty jejich role prohodí, protože doma tam vládnou ženy ve všech naprosto klíčových otázkách, počínaje, koho si náš kluk vezme, koho si naše dcera vezme, ty budeš prostě pracovat tamhle, nebudeš chodit za kamarádama. To prostě ty domácnosti tam řídí ženy, to jsem viděl na vlastní oči, ale protože je to patriarchální společnost, tak navenek ty ženské nechávají ty chlapy prostě, tak běž krok přede mnou, jo, a tak dále. To je všechno. Věřte tomu, není důvod to nějak lakovat, ale nemyslete si, že je tam masa, že z 1,5 miliardy muslimů je 750 milionů prostě ovce, které se nechají šikanovat svými manžely. Tak to opravdu, opravdu není. Tady třeba vidíte dívčinu mladou Iránku, která se vysmívá, to je předvolební plakát, vysmívá se právě tím ženám v čádoru. Říká, tyhle ty my máme volit, takhle se máme také oblékat. Ona tak oblečená není, ona má něco jiného, ona má maknae, což je takový rukáv, já se k tomu dostanu, tady vidíte ty rozdíly, jo? To je obojí je z Iránu, tady vidíte pobouřená mladá žena s čádorem na nějakém náboženském shromáždění, pobouřená už tím, že ji fotím, jo? Zatímco tahle ta, vidíte, ta má šátek až takhle na temeni, jenom aby nespat, aby ji nechytla policie a ta dokonce na mě mávala. To tady, kdyby na mě mávala holka na ulici neznámá, tak bych si říkal, Ježíš Maria, jo, co se to děje. A tam v Iránu je to, oni tak často přehrávají, tam vidíte, že mají třeba tak výrazný make-up, ačkoliv je tam teoreticky zakázaný. Prostě snaha vymanit se z toho, na just já budu vypadat jak prostitutka, ačkoliv oni to nevědí, co nás první napadne, když je kolikrát vidíme. Jo? No. Teď se vrátím ještě k tomu oblékání. Já si vzpomínám, je to loni řekl, že prezident Zeman začne to šátkem, končí to burkou. Naprostý nesmysl. To je prostě nesmysl, protože burku, což je tohleto, to je ta dříčka přes obličej, to nosí v podstatě ženy jenom v Afghánistánu a v určitých částech Pákistánu. Takže žena ze Sýrie, řekněme, jestli dneska začne nosit šátek, takže se zítra zradikalizuje nebo za rok a začne nosit tuhle burku, to je nesmysl. To je prostě úplně jiné oblečení. Tak jako víte, že se jinak oblékají ženy v Nigérii, křesťanské ty pestré oděvy a nikdo z nás by to nevzal na sebe, protože to je věc regionální tradice. A samozřejmě jsou různé stupně toho oblékání. Tady vidíte, to je ten čádor, který už jsem ukazoval. Šajla, nevím, no to je prostě nějaký přehoz. Nikáb, to je velmi důležité, to je to, co je vidět i u nás, když sem přijíždějí ty ženy do těch teplic, do lázní. Ale to zase, to není jenom proto, že by byly nějaké sfanatizované muslimky. To je proto, že tohle je nejrozšířenější oblečení v zemích Perského zálivu, no a tam holt jezdí muslimky nejvíce z Kuvajtu a ze Saudské Arábie, kde se prostě tohle nosí. To znamená, ona vlastně z jejího obličeje je vidět jenom takový průzor přes oči a dokonce jsou i ženy, které ještě přesto mají takovou silonovou síťku, takže ani ty oči nevidíme. Jo? To se nám prostě takhle nosí. No a pak je ta burka, kterou už jsem zmínil a nejčastěji takový všeobjímající název je hijab, což je prostě takový šátek, řekněme. No a teď si všimněte, tohle je velmi zajímavý průzkum, který dělala americká Michiganská univerzita. V jednotlivých zemích Blízkého východu, co lidé považují za správné, nejlepší oblečení. Takže se všimněme ta burka třeba. Jo. V Turisku 1% lidí to považují za správné oblečení pro muslimku. V Egyptě 1%, Turecko 0, v Iráku 4 a tak dál. V Saudské Arábii 11,
nejkonzervativnější z těchto států. Bohužel tam není ten Afghánistán a Pákistán, kde by to číslo bylo přes 50%, protože tam prostě znají jenom tohle v podstatě, nebo je to nejrozšířenější takhle. Naopak tady se všimněte prostovlasá žena, úplně ta nic na hlavě nemá, takže v Tunisku 15, v Turecku 32, v Libanonu 49%, tohle považuje za normu, ale v Saudské Arábii třeba jenom 3% a pardon, tady je ten Pákistán, a v Pákistánu 2% jenom. Jo? Takže v Pákistánu 180 milionová země, vidíte, že prostovlasé ženy je velmi těžké na ně na ulici zkrátka narazit, protože místní společnost to neakceptuje. A tak dále. Ten nikáb, vidíte, co jsem říkal, to je to, co nosí ty lázeňské hostky, no tak Saudská Arábie má 63%, tam to považují za nejsprávnější. Tak dále. No, takže to jenom, abyste viděli, že to souvisí nejen s náboženským zápalem, ale i s kulturou a tak dále. Tady možná si vzpomenete, byl v Praze před 2 lety ten případ těch 2 studentek střední zdravotnické školy, které byly vyzvány, aby odložili šátek. Jedna byla ze Somálska, jedna z Afghánistánu. Oni to v podstatě odmítli a z té školy radši odešli. Já jsem o tom na jaře byla tady, přijela antropoložka íránského původu Zíba Mír Hosejnýová, která dneska působí na SOAS na Londýnské univerzitě. Špičková kapacita, ona je sociální antropoložka, zabývá se a zároveň feministka, jak sama sebe prezentuje. A já jsem jí tenhle případ popisoval a ona říkala, no a čeho jste tím teda vlastně chtěli jako dosáhnout? Já jsem jí říkal, že byly argumenty, že ty holky trpí v tom šátku a tak dále. Ona říkala, čeho jste chtěli dosáhnout? Oni mohli chodit do třídy s liberálními Češkami. Byly by celé 4 roky studia pod tlakem, pod vlivem, ty holky by byly na tábory, na vodu, třeba do hospody, na diskotéku. Prostě by byly pod vlivem vašeho prostředí a časem by mu třeba přišli na chuť. Tím, že jste je vyhnali, čeho jste dosáhli? Ty holky jste urazili, oni zahořkli, takže nás tady nechtějí. Radikálům v jejich rodinách, kteří patrně budou, jste dodali munici. Vidíte, ani vás tady nechtějí. Chtějí, abyste tady chodili pomalu nahý. Jo? Tak nikam nechoďte, buďte doma. Takže byste dosáhli toho, že ty holky, které měly snahu včlenit se tady do toho prostředí a třeba se jim časem nechat ovlivnit, tak jste zahnali zpátky do toho ghetta, ty už nikdy tohle opakovat jít nebudou, tuhle zkušenost. A dali jste zapravdu radikálům, kteří říkají, vidíte, vy vůbec do školy tam chodit nemáte, jestli chcete, tady studujte Korán a zůstaňte doma. Jo, takže to mi řekla paní zvnějšku, která mimochodem říká, ona má, že jo, studentky, ona říká, ona učí, létají jako 60-70 let, desítky let už učí v Londýně, říká, jak to funguje. Já mám studentky, přijde se šátkem, po 3 letech odejde se šátkem. Přijde bez šátku, najednou ho začne nosit, odejde se šátkem. Přijde se šátkem, přestane ho časem nosit. Prostě jednoznačný muster, že by se nějak, jeden šátek, že by se namnožil v tom kolektivu, ona říká, jsem prostě nezaznamenala. Jo? A to je ten Londonistán, že jo, kde samozřejmě to podhoubí radikálů je mnohem, mnohem hlubší, širší, agresivnější než tady u nás, protože tady v podstatě neexistuje. Tak. Takže to je k tomu. No a pak, že jo, samozřejmě máme ohledně oblékání velmi zajímavé věci, které souvisí zkrátka s tou místní kulturou. Tady třeba to jsou balúčská děvčata. Balúčistán je oblast na pomezí Íránu a Pákistánu, tam, co byly uneseny ty 2 turistky před 2 lety. Tam v podstatě není možné ženu fotit. Já jsem tam pár fotek dospělou ženu. Já jsem tam pár fotek udělal po dlouhé době skrytě foťák, čistil jsem foťák ve stanu kočovnické, kde jsem byl jako na návštěvě, pak jsem to párkrát naslepo cvaknul a něco by tam vyšlo, jo. Ale jinak je to je prostě na zabití, to nejde, to je tam naprostá urážka těch místních lidí. Tady to byl jiný případ, tady jsem byl u řeky v iránské části Balúčistánu, s malýma klukama jsme si tam povídali, bavili jsme se nějak, mě učili slovíčka a tak dále, a pak přišla děvčata a oni říkají, chceš si je vyfotit? No, říkám, no jasně, tak jsem je vyfotil rychle a za chvíli přišel dospělý muž a ti kluci utekli. Já si říkám, co se děje? A on přišel a říká, tak vítej tady v naší vesnici a si ti tady líbí a doufám, že si nefotil ta děvčata. No, ne, samozřejmě to by mě ani nenapadlo. Jo? No, takže to bylo hrdinství místních kluků, které mi málem stálo život, ale tady si všimněte jedné věci. To jsou samozřejmě děvčata ještě před dosažením puberty, takže tam by neměl být problém ani s tím focením. No, ale na nich také je třeba vidět zajímavá věc.
společenský význam těch oděvů. Oni mají výšivky, které, ze kterých třeba Balúčové do dneška poznají, ke kterému kmeni kdo patří, jestli je vdaná nebo svobodná. A podle toho se seznamují. Respektive jsou seznamovány. Jo? Prostě pak zase paní jde na trh, tam vidí nějaký kroj a řekne si, tahle tata by se hodila k našemu klukovi. Tam nejde k nějakému nebezpečnému křížení. Není to kmen, se kterým bychom byli ve válce od britských rádžů a tak dále. Jo, takže i takováhle věc, to, co u nás, že na Moravě kroje donedávna, ještě před pár desítkami let zcela jednoznačně říkali, kdo odkud je, dneska už si to udržujeme uměle z evropských dotací možná, aby se to udrželo při životě. Tam to prostě pořád ještě má daleko větší váhu, než u nás. U nás už tyhle ty věci úplně vymizely. Tady jsem byl s kočovníky v poušti zase v Iránu s kaškajskými. K tomuhle bych řekl ještě jednu věc. To zahalování. Je velmi zajímavý paradox, že zahalování je velmi silně prosazováno a velmi rozšířené ve městech, tam, kde je hustá populace, tam, kde zkrátka ženy přicházejí do kontaktu s jinými muži. Když jezdíte i třeba v Afghánistánu, když jsem byl prostě v horách, a tak tam ty ženy, ano, oni mají tu burku, ale celý den třeba oni chodí a mají vykasanou a mají takhle jenom, mají to vlastně, tu kuklu mají hozenou na záda. A potom třeba přijdete do údolí, přehoupnete se přes kopeček a v dálce vidíte studnu nebo nějaký pramen, tam je skupina žen, že jo, tam klevetí, pomlouvají manžele, perou prádlo, mejou nádobí a tak dále. A všechny to mají vykasané. Najednou vidí na 2 kilometry, oni mají lepší oči, protože nečtou, že jo, samozřejmě, tak vidí cizího člověka, okamžitě si to přetáhnou. A jsou docela fundované studie o tom, že ty ženy se začaly zahalovat právě proto, že s mobilitou lidí. Najednou začaly do údolí, které bylo týden chůze, tak najednou se tam člověk dostane za pár hodin autem. Ty ženy najednou jsou nuceny, že jo, chodit do škol, jsou nuceny chodit do práce kolikrát. Jo? Prostě lidé se promíchávají a to velmi silně jaksi umocnilo ten trend toho zahalování. Je to vidět i u těchto lidí, ti tím zasažení nejsou, to je ten Irán, kde je zahalování povinné, ale třeba u těchto kočovníků se prostě toleruje, že oni mají třeba jenom nějakou síťku přes vlasy a někdy vůbec nic. Tahle ta mladá žena, pak jsem koukal, ona má prstínek, ta byla čerstvě vdaná, tak ta třeba neměla vůbec nic. A vidíte, jak to má nakřivo, ona si to jenom kvůli mě, že jsem jí fotil, tak si něco rychle hodila přes hlavu. Jo? Takže ti lidé izolovaní od měst, tak tam se na tohle to nehraje, tam to není potřeba, tam to naopak překáží v práci. Když jdete, vyháníte ovce nebo dojíte ovce, kozy večer, ráno v táboře, tak závoj k tomu prostě nepotřebujete. A všichni lidé, kteří jsou v tom táboře, jsou příbuzní, před kterými se ta žena zahalovat nemusí. A tady ještě zase, to je úplně druhý kontrast, to jsou všechno fotky z Íránu. Já jsem právě vám chtěl ukázat, jak i v rámci jedné země ty kontrasty jsou obrovské. Jo? Takže to jsme v Teheránu. Obchody s módou, s kosmetikou, s botami, s brýlemi od Swarovského za 20 000 na naše, každý týden prodám jedny. Kde to berete? Sledujeme katalogy, létáme do Milána, do Paříže, to, co tam je na veletrhu, my už za měsíc tady mám taky. Kupují to lidé? Samozřejmě, že kupují, na to se vždycky peníze najdou. Tam se, když jsou zátahy náboženské policie proti make-upu, projeví se vám to na obratu, 2-3 dny nikdo nechodí, pak začnou zase. Na to ženy vždycky mají peníze. No. Mám řekne Iránec, kde předpokládáme, že všechny jsou zahalené a nesmí si vzít nic kloudného na sebe. Obchody s luxusním erotickým prádlem, naprosto běžně prostě přístupné mužští prodavači a tak dále. Samozřejmě, že ne všude. Je to chudá země, je to konzervativní země, takže to nenajdeme ve čtvrti, kde jsou autoservisy nebo u mešity. Ale když to někdo chce, když někdo má peníze, tak to normálně najde. Nemusí do žádného tuzexu, je to pro každého, kdo má na to peníze. Tady třeba tahleta fotografie, víte, proč má tu náplast? Plastika nosu. Plastika nosu, anebo možná také ne, hned vysvětlím. Irán je velmoc, co se týká plastik nosu. Největší koncentrace plastik na světě. Protože oni jsou docela pohlední, jak muži, tak i ženy, ale trošku jim to kazí ty obří nosy kolikrát. Takže proto oni chodí na operace, ta operace stojí v přepočtu od 10 do 100, 150 tisíc korun. Samozřejmě pak, když to máte za 10 tisíc, tak výsledek není vůbec jistý, to je logické. Jsou tam na to soukromé kliniky, které to dělají. A
Dokonce jsem slyšel drb, že jsou lidé, kteří třeba ještě na to nenašetřili, ale protože chtějí být, jak si jít s dobou, tak si tu nápas nosí a jenom předstírají, že na té plastice byli. To by nám říkal jeden znalec. Takže i to najdeme v Islámské republice, kde se teoreticky kamenuje za nevěru. Před lety se to dělalo skutečně, kde prostě ženy musí chodit zahalované, kde se bičuje, kde se ročně konají stovky veřejných poprav a tak dále. Těžko se to prostě dá nějakým způsobem uchytit. Teďka třeba k tomu Íránu, velmi zajímavá, víte, byla debata, že jo? Víte, že tam byl ministr Zaorálek. Máme tento režim podporovat tím, že tam někoho pošleme? Ne, měli bychom podporovat lidská práva. Já s tím naprosto souhlasím, ale pak se dostáváme k otázce, protože desítky disidentů v Íránu napsali prohlášení, včetně těch, kteří jsou ve vězení, aniž by měli naději, že jim to pomůže, předpokládám, tak napsali prohlášení, že si přejí, aby svět vylepšil vztahy s Íránem, aby byla schválena ta dohoda o jaderném programu, která se přednedávno podepsala a tak dále. Proč? Protože oni říkají, lidským právům to máme vyzkoušené, pomůže, když se tato země otevírá světu. Jestliže prostě Írán izolujete, tak místní ultras budou na koni. Nikdo jiný prostě tuhle zemi nebude mít pod, jaksi nikdo jiný na ní nebude mít vliv. A teďka si vemte, jak si to přebrat. Obojí může být pravda, je to prostě velice složité. Já sám jsem v Íránu byl asi 15krát, letos jsem tam chtěl jít zase, nedostal jsem vízum. A myslím si, že zkrátka pravdivý je ten argument, že ta země, že by neměla být prostě jaksi až tolik ostrakizována. Že ve chvíli, kdy ti lidé nedostanou víza třeba k cestě na západ, kdy dělají se problémy íránským režisérům, kteří se chtějí přijít. V Čechách, v České republice se sankce uplatňují tak, že tady neberou ani studentky architektury třeba. Jo? Řeknu ČVUT, řeknu, nebereme je. Mají logický argument, že jo? Ty sankce pořád platí, že prostě na stavárně v Praze se učí i třeba jak postavit jaderný reaktor nebo jak ho obalit betonem. Jo? A oni říkají, no a ona začne chodit, že chce studovat zahradní architekturu a ve třeťáku se přihlásí na dobrovolný kurz neprůstřelné betony. Jo? A jak my to zakážeme? To jí zakázat nejde. Tak to bylo stanovisko ČVUT, když jsem se jich na to tehdy ptal. No ale zároveň jsem mluvil s tou studentkou, která říká, já prostě léta se těším, že se dostanu ven. No a teďka paradoxně ten západ, po kterém já sním, tak mě tam nepustí a hodí mě tady zpátky do téhleté džungle. No, takže zase, jak dělat nějaké rychlé soudy. No, poslední taková věc, co se týká žen, o které se hodně mluví, je ženská obřízka. Já si myslím, že s tím se, s tou rostoucí migrací budeme setkávat. Na západě už se s tím setkávají, kdy prostě ty migrantské komunity toto uplatňují vlastně, obřezávají tam mladá děvčata. No, zase, je to velice ošidné tohleto nějak poměřovat, nějak soudit. Samozřejmě z našeho pohledu je to odsouzení hodné, o tom není sporu, ale spíše otázka, jak to řešit. Protože podíváme-li se třeba na pohled islámu, tak máme muslimské duchovní, kteří to prosazují, kteří odkazují na nějaké hadísy, údajné výroky proroka Mohameda středověké, z doby Mohamedova života, který údajně traduje se, říkal, že obřízka je dobrá věc. Pak máme soudobé duchovní autority, včetně třeba imáma Mešity al-Azhar, což je nejdůležitější náboženská škola na světě v Egyptě, kteří se vyslovují proti tomu. A pak se dostáváme k tomu, jak to funguje. Je to třeba překvapivé, já jsem o tom točil reportáž pro rozhlas v Egyptě před lety a mluvil jsem s takovou paní, prostě dostal jsem se na tu kliniku a byla tam paní, která říkala, no mě moje máma nechala obřezat a moje dcery taky. A teďka mi tady říkají nějaké aktivistky, že to není dobré. No, tak asi to není dobré, no. Ale já nechám svoje dcery taky obřezat. A manžel je proti tomu, ale já to udělám, ono to ani nebude vědět, já jsem odvedu. A teďka se ptáte proč? No protože prostě se traduje, že když je žena, dívka neobřezaná, tak se dobře nevdá. Jo? A pak se dělají průzkumy, chlapi vám řeknou, ale my o to nestojíme. Jo? Ale prostě je to těžkopádné. A teďka ty místní aktivisti, které proti tomu bojují, tak říkají,
to bude na desítky, na stovky let, to prostě nejde vymizet. To tady bylo tisíce let před islámem, jo, to prostě tam bylo už v době faraonů, tak jak teďka chceme během pár desítek let nějakého feministického hnutí tohle vymítit, to prostě nejde. Pak dodávají ještě jeden argument. Co se tam děje? Když máte aktivistky, a to byly egyptianky, lékařky, se kterými se mluvili, které se snaží osvětou to řešit, říkají, pro Boha, nepiš naše jména, nechceme peníze ze Západu, nepodporujte nás. Proč? Protože ve chvíli, kdyby najednou někdo v Bruselu si vzpomněl, nebo v Praze, my je podpoříme, tak okamžitě ti extremisté, ti radikálové řeknou, podívejte se, Západem placené, nám sem zanášejí nějaké jejich novoty, podívejte se, jak to nám vypadá, každý chlap 3 milenky, více rozvodů než manželství, nemanželské děti vymírají a to nám sem teďka zavádějí. Jo? A my sami proti tomuhle nemáme v podstatě argument. To je všechno pravda. Ačkoliv se nám to nelíbí, když to u nás někdo říká, je to tak. A tam to hraje strašnou roli. Takže naše kolikrát dobře míněné pokusy pomoct tu disidentům, tu aktivistkám bojujícím proti ženské obřízce, často mohou prostě přinést více škody než užitku. Chce to znát to prostředí, vědět, že třeba není možné používat naše metody, nějaké letáčky na lesklém papíře, to tam prostě nikdo nezná, to okamžitě poznají, že to není jejich nápad, jo, že to někdo zvenku zorganizoval. A tak dále. No. Takže jsou to složité věci. No, já tady mám ještě o islámském státě, ale to bychom se nedostali na otázky. Máte hodně otázek. No, k tomu se můžeme dostat. No, islámský stát. Já se teda ještě jednou napiju. Já jsem se k islámskému státu samozřejmě vyjadřoval vícekrát. Jednou jsem se vyjádřil v Českém rozhlase Na Dvojce, když jsem řekl, že se to přeceňuje. A tím jsem se ocitnul na Facebooku organizace Islám včer nechceme. A zajímavé ale bylo, že tak jako někteří lidé, že tam na mě čtili síru, tak někteří jiní se mě zastávali argumenty, ale on není sluníčkář, on není multikulták, jo, a takhle prostě. Takže neuměli si mě zařadit, takže tohleto vlákno potom nějak zapadlo a už mě přestali řešit, už se to neopakovalo. Ale já jsem neřekl, přeceňuje se to. Já jsem respektive řekl a pak jsem pokračoval. Já jsem říkal, ono je úplně jedno, jak se té organizaci říká. Před 10 lety jsme se úplně stejně děsili s Al-Káidou. Dneska se děsíme s Islámského státu. Za rok tam bude něco, co se bude říkat úplně jinak. Podstata vůbec není, jaké mají vlajky, protože nás tohleto potom všechno vede vlastně k tomu, že si sami nevíme rady s tím, jak to nazývat. Jak všechno je relativní, jak to popisovat v médiích. Všimněte si třeba, než vznikl nebo než se na scéně tak tvrdě objevil Islámský stát před řekněme 2 lety, tak největší zlo v Sýrii byla Al-Káida, takzvaná Fronta An-Nusra. Najednou, a spousta dalších džihadistických skupin, které jsou velmi podobné. Najednou je tam Islámský stát a my říkáme, Islámský stát jsou teroristé a teďka jak budeme říkat těm, co jsme doteďka říkali teroristé a jak vysvětlíme, že bojují teroristé proti teroristům, že oni bojují proti sobě, tak najednou těmto říkáme umírnění. Takže on byl vše dneska terorista a dneska se v redakci rozhodneme, že mu budeme říkat umírnění. Jo? Prostě takže to je to nálepkování, které je v médiích důležité, nebo respektive nezbytné. Že jo? Já když jsem dělal zprávy do rozhlasu, ranní zpráva na radiožurnálu, 3 řádky, které přečetl moderátor a potom můj zvuk, 35 vteřin, začínali jsme na 45, pak nám to zkrouhli na 30, já jsem si vždycky prosadil těch 5 vteřin navíc ještě, ale stejně to bylo 6-7 řádek. Jak na 7 řádcích vysvětlíte, že někde vypukla válka. To prostě nejde. Jo? Takže tam sami novináři se potom jak si dostávají k nutnosti zkracovat a tak dále. Ale tohleto nálepkování, ta snaha všechno nějakým jednoduchým způsobem popsat, samozřejmě někdy slouží účelu jako v médiích, jak jsem zmínil, ale zase nám to ukazuje, že prostě ono je to mnohdy daleko složitější. Jo? A teďka, když se dostaneme k tomu islámskému státu, kde se to vlastně vzalo, jak to vzniklo, to nebylo zčista jasná. Je zajímavá věc, jak se to dostalo do našeho povědomí. Loni v červen 2014, se najednou psalo o islámském státu, že dobil město Mosul na severu Iráku, že 100 000 lidí uprchly a tak dále. Všechno je pravda. Ovšem,
půl roku předtím, v lednu, prosinec, leden, oni už obsadili obrovskou provincii Anbar. A v té době se o tom o nás vůbec nepsalo. Jak je to možné? Protože jsme psali o Majdanu, psali jsme o Ukrajině. Jo? A ty noviny nejsou nafukovací. Takže tehdy pro nás bylo důležité podporovat Majdan pro většinu novinářů. Takže to, že nějaký islámský stát zabral půlku Iráku, to se prostě do těch novin nevešlo. Na to, aby se k tomu dělali diskuze. To, že dobili Mosul, nebylo o nic menší zlo, nebo prostě nebylo to o nic méně významné. S tím rozdílem, že v Mosulu žijí 2 miliony lidí. Ale byla to jenom další fáze té jejich dodneška úspěšné a pokračující ofenzívy. Přitom kořeny islámského státu sahají daleko dále, sahají do k Al-Káidě už a v podstatě to vzniklo z několika věcí. Al-Káida v Iráku, když tam přišli Američané v roce 2003, tak začali čelit těm místním povstaleckým skupinám. Jedna část si tehdy také říkala už islámský stát v Iráku, pak si začali říkat Al-Káida. Pak se s Al-Káidou, s Usámou bin Ládenem rozkmotřili a zase si začali říkat islámský stát. Takže tam šlo jenom o to, jaké prostě používají prapory a komu, pro koho vybírají daně, kdo je jejich velitelem. Ale z hlediska principů, a to byl ten můj výrok, přeceňujeme nálepku islámský stát, to vůbec není důležité, jak si ti chlapi říkají. Podstatné je, že tam prosazují nějakou ideologii a místní lidé reagují tak, místní válečníci, místní politici, místní obyvatelstvo se vždy přidává k tomu silnějšímu. My se tady to můžeme smát, my si můžeme říkat, že jsou pokrytci, cokoliv, my to v podstatě děláme také v mnoha ohledech, ale tam jde kolikrát o život. Takže ono, jestli sousední vesnici dobil islámský stát a hrozí, že dneska dobije mojí vesnici, kde já jsem kmenový náčelník nebo vojenský velitel, tak já mám dvě možnosti. Buď to jim budu čelit jako velký hrdina, nechám svoji vesnici srovnat se zemí, ženy znásilnit, chlapy podřezat, anebo se tím přidám. Začnu pracovat pro ně, daně, které jsem dneska vybíral pro svoji milici, vybíral jsem tamhle výpalné, tamhle jsem terorizoval lidi, a teďka to začnu dělat pro islámský stát. Takže ten jejich rozsah, který, to je zastaralá mapa, ale prostě jenom abyste viděli, ten jejich rozsah jejich působnosti, to znamená tato polovina Sýrie a tato polovina Iráku, Sýrku, Kurdistánu, to není všechno jenom dobité. To je často území, které oni získali zkrátka tím, že se k ním někdo přidal. A co už jsem několikrát říkal, že zrovna tak, ve chvíli, kdy oni začnou někde ztrácet, a ukáže se, že je nadějnější od nich odejít, tak zase velmi rychle, progresivně to jejich území se začne zmenšovat. Protože už dneska třeba Američané zkoušejí, být neúspěšně, už to dělali v minulosti proti Al-Káidě, prostě kupovat si přízeň těch sunnických kmenových náčelníků v této oblasti, v tom takzvaném sunnickém trojúhelníku. Dneska tito náčelníci jsou pod islámským státem, Američané se snaží je z toho vymanit, říkají, my vám dáme více peněz, my vás více vyzbrojíme a tak dál, pojďte s námi proti islámskému státu. Takže to je jedna ze součástí té strategie, jak je porazit. Je několik otázek, do jaké míry to bude funkční, protože vidíme, že v Sýrii třeba chtěli vycvičit Američané několik tisíc bojovníků, vycvičili jich pár desítek a z toho většina už jich byla zabita nebo zajata islámským státem v posledních měsících. A druhá otázka je, co s těmi lidmi, kterým dnes ty zbraně dáme, bude za rok, za dva, za tři. Takže se můžeme i ptát, že i Česká republika posílá zbraně a munici irácké vládě a také do iráckého Kurdistánu proti islámskému státu. Já jsem o tom mluvil jak se Zaorálkem, tak s náměstkem, tehdy ještě náměstkem Drulákem. Jejich argument je, dneska je největší zlo islámský stát. Máte pravdu, že časem mohou být i jiná rizika, ale my musíme řešit to hlavní riziko. A proto tam ty zbraně posíláme. A teď si vemte, tohleto je argument, který už používali Američané v Afghánistánu v 80. letech proti Sovětům. Tím to celé začalo. Tam se první kluci z Al-Káidy dali dohromady. Potom bojovali v Iráku, v Jemenu a všude jinde. Já se vrátím k tomu, kde se vzali. Když Američané, jak si byli v Iráku, tak čelili prostě tomu povstaleckému hnutí sunnickému, kde byla i Al-Káida, se na něm podílela. V roce 2011 se Američané stáhli z Iráku a čirou náhodou v tom samém roce začala válka v Sýrii. Takže tihleti lidé, kteří prostě se zocelili v boji,
neměli nic jednoduššího, než přejít společnou hranici mezi těma dvěma státy a začít působit v Sýrii. Dneska to funguje tak, že loni, když dobili Mosul, tak mimo jiné tam, že tam ta armáda v hrůze utekla. Proč ti vojáci utekli? Často to byli šíité. Oni neměli důvod, oni byli povinně proti své vůli odvedení do armády. Oni mají rodinu třeba tady a najednou někdo vysadil tady, aby bojovali tady proti nějakým sunnickým extrémistům. Proč by to dělali? Tak utíkali. Byly případy, kdy bojovníci Islámského státu zastavovali autobusy, sundavali mužům kalhoty a kontrolovali, jestli pod nimi nemají vojenské kalhoty. Protože to byly zběhové. Pokud je tam měli, tak je okamžitě jim uřízli hlavu na místě. V podstatě výjimkou tady jsou Kurdové, kteří tuto linii v podstatě drží. Proč ji drží? Protože ti bojují o své území. Zatímco kluk z Bagdádu 18-letej nemá důvod bojovat za Mosul, tak kluk z Kurdistánu bojuje o svoji vesnici, o své ženy, děti a tak dále. Takže ti jsou nejmotivovanější. No a proč to říkám? Takže armáda utekla a mimo jiné v Mosulu tehdy padlo do rukou Islámského státu 2100 amerických vozidel bojových Humvee opancéřovaných. V tu ránu oni začali ta vozidla používat i v Sýrii proti Bašáru Asadovi a proti všem těm dalším povstaleckým skupinám, které tam proti němu bojují. Takže vlastně jsou to dneska spojené nádoby. Oni, Islámský stát, oficiálně vyhlásil, že ruší Sykes-Picotovu dohodu. Promiňte, že používám takové to, ale Sykes-Picotova dohoda bylo rozdělení Blízkého východu po první světové válce, po rozpadu Osmanské říše. Tehdy si řekli, fajn, Francouzi si berou tohle, Sýrii a Libanon, a Britové si berou Irák a plus Jordánsko a Palestinu, Izrael. Jo, takže a dneska o 100 let později, o 96 let později, Islámský stát říká, to jste nám tady něco vnutili, vy ze západu, my to rušíme. A ono vlastně dneska to k tomu spěje. Dneska, když se zeptáte, řada lidí jako předjímá odborníků, kam to povede. No tak ano, na globusech, pořád na globech, pardon, budeme pořád mít státy v těchto hranicích, oficiálně, jak to uznává OSN a tak dále. Ale v praxi, tady nejspíš budeme mít sunnický stát, dobitý sunnickými radikály náboženskými, budeme mít nějaký kurdský stát, nebo nějakou tady kapsu, budeme mít šíitský stát, no a pak tady budeme mít nějaké enklávy menšin, jako jsou drůzové a tak dále v Sýrii. Takže jinými slovy, že se ukáže, že ten koncept, který tam západní mocnosti po první světové válce zavedli, je neudržitelný, že byl umělý, protože uměle vlastně rozdělil kmeny. Dneska máte příslušníky kmene Šamarů, těch je asi 3 miliony. Část těch je tady, část těch je tady, část těch je v Saudské Arábii. Do té doby oni prostě volně přecházeli sem a tam, jak o tom psal Alois Musil třeba ve svých knihách. No, teď tedy ještě taková drobnost, to už jsem říkal, to je to nasazení sunnických milicí. Nesmíme zapomínat prostě, že ani sunité všichni nejsou v těchto oblastech jednotní. Jsou tam ty kmenové vazby, kmenová rivalita, o tom už jsem mluvil. Potom třeba můžeme dneska sympatizovat a oprávněně s bojem Kurdů za jejich alespoň udržení nebo i nezávislost a tak dál. Ale pak se nejenom dozvíme, že třeba v Alepu je kurdská milice, která bojuje za opozici a kurdská milice, která bojuje za Bašára Asada. Jinými slovy, Kurdové se tam zabíjejí navzájem, protože jedny platí Rusové a Irán a druhé platí Saudská Arábie a Američani. To též jsme měli za irácko-íránské války v 80. letech, kdy zkrátka Irák podporoval iránské Kurdy, Irán podporoval irácké Kurdy a Kurdové se v horách vraždili navzájem a na jedné straně jsme měli Chomejnýho náboženský režim v Iránu a na straně druhé Saddáma Husajna. Takže to je jenom prostě, abyste viděli tu komplexnost. No a teďka o co Islámskému státu jde. Možná vás překvapím, ale když se podíváme do té krátké historie těch jejich kampaní v poslední době, toho, co oni dělali, tak Západ nebyl jejich terčem. Západ neměli na mušce. Když se podíváme do léta roku 2013, tak oni mluvili o vybudování Islámského státu ve městech Raqqa, Mosul a tak dále. Prostě v podstatě tam, kde jsou. Že chtějí ovládat muslimy. A kdo se jim nepodřídí, tak je buď to zabit, anebo musí utéct, což se tam děje. Jak do toho vstoupil Západ?
Už jsem zmínil, že v červnu loňského roku vlastně Islámský stát zaútočil na 2milionový Mosul. Z té oblasti z pohoří Sinjaru utíkali 100 tisíce lidí. Už se pak nepsalo o tom, že se zase jich velká část vrátila zpátky. Ale faktem je, že tehdy utíkali místní komunity, křesťané třeba, náboženské menšiny prostě. A tehdy vlastně poprvé Západ přistoupil ke dvěma věcem. Jednak k tomu, že tam bude schazovat humanitární pomoc, takže tam se na padácích schazovaly kontejnery s potravinami, s vodou, se zdravotnickým materiálem pro ty uprchlíky v horách. A jednak na přelomu srpna a září loňského roku Západ poprvé začal bombardovat Islámský stát. Američané, Australané, pak se přidala Saúdská Arábie, teďka víme, že Francouzi tady útočí, ani Britové útočí. To přibylo později, ale podstatné je, že nejprve Západ začal bombardovat jejich území a poté oni začali řezat hlavy. Taková byla ta postupnost. To vůbec není, to neříkám na jejich obhajobu, to říkám na pochopení toho, o co jim šlo. To je velký rozdíl mezi Al-Káidou a Islámským státem. Al-Káida, ta víme, že útočila tady v New Yorku, v Madridu, na Bali, v Londýně a tak dále. Způsobit hrůzu, zmár, prostě vyděsit lidi. Islámský stát, já třeba říkám, že je velmi nepřesné mu říkat teroristická organizace, protože oni jsou místní povstalecká skupina, která používá velmi brutální metody. Ale my se, kdybychom se měli řídit tím, tak vlastně to jsou v podstatě všichni, jo, do určité míry. Já se dostanu k tomu, proč oni to používají, ale je to nepřesné a řekl bych, že ta situace je ve skutečnosti ještě horší. Že když někomu řekneme teroristická organizace, tak co? Tohle to je horší. Oni na rozdíl od Al-Káidy drží území. Oni vybudovali státní strukturu. Oni ovládají dneska 8 milionů lidí. Území, kde žije skoro tolik lidí jako v České republice. Copak tohle je teroristická organizace? Ne, to je velmi efektivní gerilová skupina, která pochopitelně používá teror na zastrašování lidí. Ale není to samoučelná věc, že někde hodím bombu do diskotéky. Proč utíkali před nimi ty vojáci? Protože oni uměli velmi dobře způsobit hrůzu. To znamená, chytli jednoho, přibili ho na vrata. 100 dalších vojáků bez výstřelů uteklo. Proč dělají takové věci, jako je nahnání někoho do klece a jeho upálení? To všechno, my si řekneme, je to hrozné, což je pravda, ale teprve, kdybychom se zabývali detaily, tak třeba zjistíme, že toho jordánského vojáka, kterého upálili někdy před půl rokem, že to byla reakce na bombardování, na kterém se Jordánsko podílelo a při kterém tam v těch troskách shořela spousta lidí ve městě Raqqa, které ovládá Islámský stát. Nedávno pochytali v Iráku 4 lidi, 4 šíity, které pověsili takhle do kozelce za řetězy na nějakou houpačku a zapálili pod nimi benzín a koukali, jak oni uhořeli. Byla to nejdříve, ale co udělali? Nejdříve tyhle ty 4 zajatce donutili říct, ano, já jsem špech, já jsem dělal pro šíitskou, bagdádskou, neznabožskou vládu, a nechali je se koukat na video, kde někdo z těch šíitských milic, které jsou na naší západní straně dneska, chytil někoho z Islámského státu a nad sudem s asfaltem ho upálil. Jo, takže oni vždycky tohleto zdůrazňují, to je naše odplata. A ta bude ještě mnohonásobně horší, než to, co jste udělali vy nám. No, takže ono to je děsivé, ale z jejich pohledu velmi racionální. Jestli upálíte 4 lidi takhle strašlivým způsobem, zaživa, jestli je utopíte, tak prostě tím způsobíte paniku v těch nepřátelských silách a ti lidé spíš utečou. Takže tím se znovu vracím k tomu, že oni nemusí tolik bojovat fyzicky, oni bojují mnohem častěji psychologicky. A paradoxně Západ jim v tom pomáhá, protože vezměme si, my kdybychom to bojkotovali, ty jejich mediální výstupy, co by to bylo? Schořili 4 lidé, to je děsivé, ale v zemi, kde už zemřelo 250 000 lidí, tak 4 jednotlivci, nechci být velký cynik, to je nula. Tam zahyne každou hodinu, v každé vesnici, kde se bojuje dneska. Jo, takže prostě ten mediální výstup, ten je daleko důležitější než smrt jednoho, dvou, tří, deseti lidí v těchto věcech. Takže oni vlastně si vybudovali území, dokonce plánují, že tam zavedou svoji měnu a tak dál. Západ byl až druhořadá věc, také je třeba velice zajímavé, že na rozdíl od Al-Káidy, oni až do loňska nikdy nemluvili o Izraeli. Oni vůbec nevyzdvihovali otázku Palestiny, jo, zatímco Al-Káida to dělala vždycky. Proč? Protože oni se soustředili na své území v Iráku a v Sýrii. A proč by do toho vtahovali Izrael? Proč by do toho vtahovali Západ a vytvářeli si dalšího nepřítele?
Což se stalo, že dneska už ta válka vypadá úplně jinak. Teďka je zajímavá věc, jak je možné, že dokážou ovládat 8 milionů lidí. Podívejte se, my známe Islámský stát, tam už byly fotky, že jo? Fousáč, který někde někoho podřezává, je zamaskovaný a tak dále. Ale tihle ti chlapi jsou taky z Islámského státu. Oni na území, která ovládají, prostě velmi striktně svým extrémním pojetím islámu, ale přesto tam udržují pořádek. Nám to může přijít děsivé, že děti se musí učit náboženství. Nám přijde děsivé, že podřezávají lidi, že prostě toto. Ale provádějí tento teror. Ale jak je možné, že zdaleka ne všem lidem to tam vadí? Jak to, že si to někteří dokonce pochvalují? Já jsem třeba slyšel k tomuhle velmi zajímavou příhodu ze severní Sýrie. Tam zkrátka v nějaké oblasti byly různé ty povstalecké frakce, ty takzvaně umírněné, které bojovaly proti Bašáru Asadovi. Jedna přišla do vesnice, vyplenila, co šlo, že jo, pozatýkali, pozabíjeli ty, kteří proti něm dosud bojovali, přišli k benzínové pumpě, zašli, prostě natankovali si. Za týden přijela jiná frakce, natankovala si. Když se to pumpaři nelíbilo, tak měl prostě smůlu. Prostě ty různé povstalecké frakce v rámci bojů mezi sebou unášeli lidi, terorizovali mafiánskými způsoby obchodníky, živnostníky, kteří prostě vybáhali od nich peníze, že jo, na tu svoji válku a tak dále. Do toho najednou přišla skupina, která si říkala Islámský stát, která všechno tohle vytlačila. K té pumpě postaví vojáka. Ano, ten pumpař musí platit, ale ví, že platí daň, že každý týden odvede 100 dolarů. Ale je tam voják, který už nikdy nedovolí, aby toho pumpaře někdo terorizoval. Mluvíme o oblasti, kde kvůli bojům školy třeba vůbec neexistovaly. Ty děti už tam 3 roky nechodily do školy. Najednou tam nějaká škola je. No ano, tlačím do hlavy Korán, zrušila zeměpis, fyziku. Ale je tam něco. Mluvíme o oblasti, kde 2x, 3x vzrostly ceny základních potravin jako mouky a chlebových placek. Najednou tam Islámský stát, který oblast stabilizuje, že už ovládá velké území, tak dokáže potraviny dovážet odinuť a cena chleba klesá. Takže z hlediska místních lidí opravdu Islámský stát mohl v mnoha oblastech, když porcháme stranou disidenty, příslušníky menšin, těch, kteří aktivně vzdorují, tak pro velkou část té běžné populace, která chce přežít, Islámský stát opravdu přinesl jakousi stabilitu. Já bych v téhle věci odkázal na Afghánistán v 90. letech. Vzpomeňte si, jak vzniklo hnutí Taliban. Země byla rozvrácena. Bojovali tam mudžahidé proti sobě, prostě tady tahle frakce, tady tahle, znásilňování, plenění. Tádžikové proti Uzbeku, Uzbeci proti Hazárům, ti všichni proti Paštunům. Do toho přišel Taliban, který tohle všechno zlikvidoval. Tu zemi sjednotil, ano, pod režimem, který ukrýval Usámu bin Ládina, ale těm místním lidem to z velké části, pokud nepatřili k nějakému porobenému, vzdorujícímu etniku, tak jim to bylo jedno. Oni byli rádi, že to tam konečně začalo trochu fungovat. Jo, takže od nás s plnými žaludky tyto skupiny vypadají velmi podezřelé, násilně, brutálně a tak dále. Když žijete ve městě, kde nefunguje 2 roky voda a najednou Islámský stát ten vodovod opraví, tak bychom to možná také vnímali jinak. Tím se mimo jiné dostávám k tomu, že tady se třeba také často zkresluje, kdo jsou ti tzv. Džihadisté, kteří jdou ze západu bojovat, my říkáme bojovat v řadách Islámského státu. Ano, tisíce jich tam bez pochyby chodí bojovat, ale zároveň je prokázané, že tam chodí učitelé. Muslimský učitel z Londýna jde do Sýrie. Jdou tam ošetřovatelky, lékařský personál a tak dále. Inženýři, proč? On říká, proč já mám udržovat elektrické rozvody v Londýně, když je můžu udržovat tamhle Islámskému státu. Tak je to terorista nebo není to terorista? A je horší nebo lepší, než ten, kdo tam jde bojovat? My nevíme, ten člověk se tam třeba ještě více zradikalizuje. A já tím jenom chci upozornit na tuto nepřesnost. To, že vidíme, že tam jdou nějaké 16-leté holky z Belgie nebo 20-leté, nebo z Británie, to vůbec neznamená, že chtějí bojovat nebo že se chtějí automaticky stát nějakými manželkami nějakých těch fousatých džihadistů. Ti lidé tam opravdu chodí, byť nám se to zdá zvrácené, ale chodí tam z ideálu. Oni vidí to, co naše televize nedává. My máme nějaké etické kodexy. Nám tady neukážou dítě s půlkou hlavy, že jo? Ale oni to vidí. Oni to vidí na internetu, Al Jazeera to vysílá, co se nám opravdu děje. My jsme to ušetřeni s odkazem na etické standardy. Oni to vidí a říkají, co já s tím udělám? Já tam pojedu těm dětem pomoct. Proč mám pomáhat tady západňákům, kteří nás tady ani nechtějí navíc.
Jo, takže to tam je opravdu velmi silný argument. A jak říkám, netroufám si posoudit, jestli je to lepší, jestli máme tu věc vnímat v lepším světle, v příznivějším, anebo jestli je to možná horší, než kdyby to byly jasně kategorizovatelní prostě bojovníci, kteří tam jdou válčit. No a teďka ještě, už jsem zmínil, z čeho oni mají peníze, tak ano, daně a cla vybírají, samozřejmě výpalné a výkupné dá se čekat. Je pár lidí, kteří už byli západní rukojmi, kteří už byli propuštěni na západ a je v celku jasné, že za to někdo zaplatil, to se týká nějakých Francouzů. Pašování, ale zase, víte, ona je otázka na Blízkém východě, co to je pašování. Tam tahle kategorie, to je naše odsuzující etická kategorie, tam něco takového není. To je novodobá věc. Prostě proč jsem pašerák? Já mám auto, já tady něco nakoupím, dáme to odvezu a se ziskem to prodám. Proč bych měl jít pašerák? Jo, to prostě je, věřte mi, to je náš pohled na věc. Já jsem v roce 98, ještě byl Irák za Saddama Husajna pod mezinárodními sankcemi. Já jsem tam jel po zemi, že letadla, že ho nemohla tam lítat. Jel jsem ze Sýrie. Byl jsem v autě sám. Zaplatil jsem tehdy, já už nevím přesně, 40-50 dolarů. Ale znám sám, to je hodně levný, za 50 dolarů je 1100 km přes poušť. No ale zbytek auta byl napěchovaný čokoládou, textiliemi, galanterií, knoflíky, nítěmi, jehlami a tak dále. Proč? Protože to se kvůli sankcím nemohlo dovážet do Iráku zkrátka, nebyly tam na to peníze, takže on to prostě vozil, on to nepašoval, on to vozil. No samozřejmě, každý se na cestě chtěl přiživit. Syrští vojáci, iráčtí vojáci, všichni, takže on měl kartony, cigarety a rozdával jim po krabičkách. Mně si řadně třeba sebrali celou svačinu a on mi vysvětlil, hele, nech to bejt, někde si něco koupíme. No. Když jsem se vracel, tak jsem jel z Iráku do Jordánska. Zase jsem tam byl sám, zase za 50 dolarů. Ve zbytku auta byla obrovská, ale obrovská nádrž na benzín, která byla plná a on takhle zase vyvážel benzín z Iráku, že se nesměl vyvážet v rámci sankcí. Takže byl zapakatel a on ho vyvážel se ziskem a prodával v Jordánsku potom. Zase jsme rozdávali cigarety po cestě. No a dneska tedy posuzovat, jestli jsou to pašeráci nebo prostě do jaké míry je to legální, nelegální, tadyhle ono to není vidět. Tady vidíme už Saudskou Arábii, ale tady tohle to je součást Jordánska. A tady vám ukazuju jordánsko-iráckou hranici. Dneska už Islámský stát ovládá i tyhle, tady jsou dva přechody mezi Irákem a Jordánskem. Oba už ovládá Islámský stát. A teď si vemte zajímavou věc. Jordánsko s Irákem normálně obchoduje. Irák normálně nakupuje z Jordánska zboží, spotřební a tak dále. Nicméně musí to projet přes území, přes přechody kontrolované Islámským státem. Co z toho vyplývá? Že jak jordánská vláda, tak irácká, které formálně, oficiálně deklarují boj proti Islámskému státu, tak mu platí za to, že tam pouští ty kamiony, protože samozřejmě oni se vybírají svoje clo na té hranici. Pak se dostáváme k tomu, že vlastně celé území Islámského státu je obklopené jenom státy, které proti němu bojují. Tak jak je možné, kde se tam bere nějaká obchodní výměna, jak je možné, že oni těží ropu odhadem stovky tisíc, někdo říká kolem milionu dolarů denně surovou ropu, oni neumějí dobře zpracovat, ale vytěží surovou ropu, kdo ji tedy od nich kupuje? Oni si ji neumí z ní udělat benzín, oni tam nemají rafinerie. Oni naopak zase nakupují benzín zvenku. Jo? Takže dojdeme k tomu, že všechny ty státy, které proti ním bojují, buď to nejsou schopné, anebo dokonce přehlížejí, anebo na tom aktivně participují, na tom, že Islámský stát tu ropu vyváží ven. Říká se dokonce, že i Asadův režim v Sýrii od nich tu ropu nakupuje, protože ji sám má málo. No, Turecko je ve stejné pozici. A tak dál, a tak dál. A teďka zase. Zavedeme sankce na Islámský stát, budeme tedy drsní proti teroristům, uzavřeme tu hranici, no jinak toho nejsme schopni, ale jinak čeho bychom dosáhli, že ti lidé tam zase budou něco jíst. Jo? Takže i takováto dilemata prostě jsou ve hře. No, pak se samozřejmě mluvilo o tom, do jaké míry dneska chtějí dobít Evropu. Objevila se třeba tato mapa na nějakém twitterovém účtu. Prosím vás pěkně, ne na oficiálním účtu Islámského státu, ale nějaký jejich aktivista to vyvěsil. No, tady nechci vás strašit, ale ono možná, než že by nás chtěli aktivně fyzicky nějak dobít, s tvrdým i, promiňte,
Tak. Tak možná daleko důležitější je jiný postoj, který jsem od muslimů mnohokrát slyšel. Nechme stranou islámský stát, prosím vás, nechme stranou ty extremisty, ale vezmeme si islám jako takový. My bereme, řada lidí tady bere islám jako hrozbu, jako něco, co oni nám chtějí vnutit, čím nás chtějí porobit. Jejich pohled je úplně jiný. A je to logické. Oni berou islám jako dobro, oni nám jim chtějí pomoct. Já jsem mnohokrát slyšel, už jsem ten argument tady naznačil, vy to tam máte rozvrácené, ale jednoho dne prostě i vy pochopíte, co je správné. Jo? Takže ti lidé to berou tak, že vlastně šířením islámu pozvednou nám tady naše morální hodnoty a tak dále. Spousta takových lidí provádí misijní činnost samozřejmě i na západě, o tom není sporu, ale je tedy potom otázka, že jo, míry, jako opravdu je nutné dneska se strašit islámským státem, když třeba jsou daleko zásadnější hrozby, které nejsou tak vidět, neorientujeme se v nich a tak dále. Tahle ta mapa, prosím vás pěkně, to není mapa, tohle všechno dobijeme. To je mapa, která odkazuje na jednu zajímavou tezi, která je v islámu zakotvená. Která je v islámu zakotvená, která říká, že území, která už jednou byla muslimská, tak teoreticky jsou muslimská a měla by být muslimská na pořád. Ta mapa není kompletní, protože samozřejmě islámské teritorium sahá i dál, víme, že až do jeho východní Asie. Ale tady vidíme historické názvy těch jednotlivých provincií. Andaluzia, Andalusí, Maghreb, Chorasan, který vidíte, zabírá celou střední Asii, včetně Iránu, kusu Indie a Pákistánu, Hedžáz, kus Saudské Arábie, Šám je dnešní Sýrie, a tak dále. Takže jsou bez pochyby lidé, kteří v těchto intencích, jaksi v těchto souvislostech uvažují. Zároveň já ale říkám, chceme-li to posuzovat férově a s chladnou hlavou, tak neberme si z toho vždycky ten největší extrém. Jo? Protože to nás zase odklonit od reálných řešení, když se budeme bát, že někdo chce aby tady vznikla provincie Orupa. Vemte si, nakolik je to reálné. Jo? Jestli není lepší nechat to třeba tajným službám, ať opravdu hledají nebezpečí, než vyvolávat tady vlny mezi lidmi a tak dále. To je můj názor. Je to velmi zajímavé. Já se samozřejmě při své práci se stýkám i s lidmi z té bezpečnostní komunity občas a v podstatě takový pocit z jejich vyjádření jsem měl, proboha lidi, nedělejte vlny. Ono opravdu, oni fungují trošku jinými způsoby. Divili byste se, kolikrát, jak to mají podchycené. Vemte si třeba, kolik je tady nenávisti mezi lidmi proti místní arabské komunitě. Jo? A přemýšlel někdo z těch proměnutím chytráků, kolik z těch lidí z té komunity dělá probisku a ve skutečnosti nám pomáhá. Jo? Takže takhle někdo na někoho pokřikuje v tramvaji na černou hubu. Ten člověk třeba pro náš stát dělá víc než ten chytrák, který je na podpoře. Jo, já neříkám, že tohle je model, ale vemte si, to má všechno tolik souvislostí. Teď se říká, kolik sem může lidí z islámského státu, teroristů, proniknout z Blízkého východu. Ano, může. Ale víte, kolik sem zároveň, kolik se takto infiltruje do těch západoevropských muslimských komunit agentů nových. Jo, vemte si, dneska prostě se mnou 100 tisíce muslimů, přijdou do Antwerp, do Mnichova a tak dále. Najednou se nám objeví úplně noví lidé, pro které je velmi snadné se tam dostat, infiltrovat se. A to nemusí být džihadista, to může být člověk, který dělá pro německou kontrarozvědku. Jo, a tak dále. Své lidi se mohou vysílat i blízkovýchodní tajné služby takhle, které to chtějí mít podchycené. Kdo se nám sem bude vracet, kdo nám sem pojede a tak dále. No, a teďka samozřejmě já už nebudu dál zdržovat, už se chvílíme ke konci. Teď je tady otázka, kterou jsem na ní narazil, to je otázka těch zbraní, prostě jak se nám dostávají, kdy Turecko, že jo, a ty arabské monarchie nejprve to velmi vehementně podporovali, opozici proti režimu Bašára Asada. A najednou se ukázalo, že oni už začínají ohrožovat i je, že už i v Saudské Arábii najednou máme útoky páchané islámským státem a tak dále, takže prostě jsme si vypěstovali tady nějakého džina, kterého nejde nějak vrátit už do té láhve. Tady třeba tahle ta fotografie, ta je mimořádně zajímavá. To je
protitanková střela RPG 75 české nebo československé výroby. Je vyfocená v rukou bojovníků skupiny Ahrar al-Sham v Sýrii, což je skupina námi prostě pořád ještě podporovaným programem svržení režimu Bašára Asada. Je velice zajímavé, jak se vám ta zbraň dostala. Já když jsem tuhle fotku, když se mi dostala do rukou, nebo poslali mi nějaký aktivista, který to sleduje z Británie, mě na ní upozornil, tak říkal, to je Ahrar al-Sham. Já jsem hned volal tady na ministerstvo obrany, říkali, RPG 75 jsme na Blízký východ nikdy nedodávali, je to pravda. Ale dodávalo se to, tam se dodávaly starší verze, ale tohle se dodávalo například do Polska, do Maďarska a na Balkán. A teď se dostáváme k tomu, co se začalo dít před 3 lety. To, co dělali Američané v Afghánistánu v 80. letech, oni tam neposílali z kraje své zbraně, oni nakupovali zbraně v Egyptě, aby se nedalo vysledovat stopak Američanů. Takže ti mudžahide v Afghánistánu bojovali proti Sovětům sovětskými zbraněmi, které se licenčně, nebo československými, které se licenčně vyráběly v Egyptě. Dneska to máme totéž. Dneska se tam nebojuje západními zbraněmi, bojuje se tam zbraněmi české výroby. A jak to probíhá? To bylo odhaleno v roce 2012 v zásadě. Najednou se ukázalo, že ze Záhřebu, z Jugoslávie, odletají nákladní letadla do Jordánska, do Turecka. Plná zbraní, placených Američany a Saudskou Arábií. Na místě to tyto státy rozdělovaly, jejich prostě důstojníci to rozdělovali s přáteleným skupinám, aby bojovali proti Bašáru Asadovi. A nejspíš i tato zbraň, protože nemáme její výrobní číslo, se z Chorvatska jako zbytek, nevyužitý zbytek občanské války v Bosně a v Jugoslávii, se to dostalo na blízkovýchodní bojiště ke klukům, kteří bojovali proti Bašáru Asadovi. Tohle jsem odvysílal. Za 3 měsíce byl velký útok na hlavní štáb skupiny Ahrar al-Sham v provincii Idlib. 9 lidí bylo zabito, řadoví bojovníci se rozprchli anebo se přidali k Islámskému státu. A my se dneska můžeme ptát, kdo má tenhle ten granátomet. Islámský stát, nebo někdo jiný, nebo ho má Bašár Asad a tak dále. No, takže já prostě neříkám, vždycky hasíme ten menší oheň, nebo ten větší oheň a musíme přelížet ty menší, vždycky je to všechno volba menšího zla, ale takhle zkrátka tohle to tam prostě také by mělo hrát roli. A nutno říci, že třeba ministr Zaorálek, já jsem jednou byl o velmi zajímavé hádky, byla taková, v červnu byla v Praze konference, kde pan Hinek, šéf Asociace obranného průmyslu, jinými slovy hlavní tady lobistická zbrojařská organizace, tak říkal, řekněte nám, kdo jsou ty teroristé, definujte je a my jim okamžitě v zájmu boje proti teroru a obraně demokratických hodnot, my okamžitě vyzbrojíme, čím bude potřeba. No. A vedle něj seděl Zaorálek, on se dostal až za 10 minut k řeči a on říká, jo a pardon, a důležitá věc, on říká, prostě nemůžeme být takový zbabělci, nesmíme se bát, jo, říká Hinek. A za chvíli Zaorálek, já jsem hned viděl, jak trošku dostal tmavší barvu, tak se dostal do a říkal, ale já nejsem žádný zbabělec. A my musíme všechny tyhle ty věci zvažovat. My nemůžeme tam nahrnout všechno, co máme ve zbrojních skladech. Já vím, pane Hinku, že vám by se to líbilo. No. Takže prostě takhle v těchto mantinech se vše probírá. No a pak do toho máme, že jo, jak už jsem říkal, ta vnitroarabské spory, kdy jedni Arabové podporují tuto frakci, druzí podporují tuto, takže najednou vidíme, že džihadistické skupiny se potírají mezi sebou a tak dále. Tím už vás nebudu zatěžovat, to jsou prostě, na to už nemáme čas. No a pak do toho vstupuje otázka Íránu, že jo, který jsme vlastně izolovali kvůli jeho velmi podezřelému jadernému programu a Íránci po celou dobu vlastně argumentovali, vemte nás do party, budete nás jednou potřebovat. A samozřejmě oni to umějí ještě velmi dobře zveličovat. Řeknu vám poslední věc. V červnu byla ještě v Paříži koordinační schůzka, jak porazit Bašára Asada, jak vyřešit syrskou krizi. Íránci tam vůbec nebyli pozvaní, ani žádný diplomat, ani někdo, kdo by to tam zapisoval pro Íránce. Ačkoliv oni dneska nejvíc v Iráku bojují proti Islámskému státu a prostě ještě jsme s nimi nepekli. To byl červen. V červenci se podepsala ta dohoda a od té doby si tam podávají dveře, už tam byl
francouzský, britský, český, rakouský minister zahraničí. Prostě všichni, Rouhány je pozvaný do Paříže a tak dále. Takže situace se mění. Já si netroufám říct, jestli k lepšímu nebo horšímu. Každopádně se mění a vidíme, že stát, kterému jsme ještě před 10 lety říkali, že je součástí osy zla, tak je najednou dneska naším de facto spojencem. Tak, děkuji vám za pozornost. Ještě vám řeknu, neberte to prosím jako reklamu, ale já jsem o tom regionu napsal 3 knížky a spousta věcí do detailů se tam v nich dá najít, prostě takové ty, na co tady nebyl čas. A každopádně i bez knížek, kdybyste náhodou někdy měli nějaký dotaz, klidně pište a se pokusím hodně rychle odpovědět. Děkuji za pozornost a ptejte se, prosím. Máme na to 2 minuty. Ano? Dobrý večer. Můžeme se prosím vás vrátit úplně na ten první slide, který jste tam měl, když jsme tady všichni seděli ještě předtím, než jste začal mluvit. Byly tam 2 otázky, já si úplně nevybavím. Myslím, že jsem se trošku zmátl v tom vašem jakoby skvělém povídání zajímavém, ale nedokážu si teďka velmi jednoduše třeba během 2 minut odpovědět na tu první a druhou otázku, proč je Blízký východ dějištěm tolika násilných konfliktů a politických krizí? A jakou roli hraje v této nestabilitě islám a nakolik situaci podněcují světové mocnosti a jejich zájmy? To si myslím, že jsou hodně klíčové otázky. A ještě bych tomu přijal svůj 3. Proč si myslíte, že Amerika potřebovala destabilizovat Sýrii a proč chtěla svého Asáda? Protože mně to nepřijde. Já to nedokážu prostě rozklíčovat z těch našich médií, nedokážu se v tom zorientovat. Tak já začnu těmi obecnějšími, máte pravdu, že jsem na to úplně zapomněl. Podívejte se, já si myslím jednu věc. Dneska není sporu o tom, že politický islám a ty jeho násilnější projevy, různé ty teroristické skupiny a tak dále, tak jsou extrémně rizikovým prvkem, který destabilizuje nejen Blízký východ, ale jak vidíme, tak i širší okolí. Zároveň ale, když se podíváme o nějakých 30 let zpátky, tak vidíme, že po politickém islámu tam v podstatě nebylo stopy. V té době ano, na Blízkém východě byly také teroristické skupiny, zejména tehdy palestinské, ale i jiné. A nicméně jejich ideologií hnací nebyl vůbec islám. Byly to různé levicové ideje. Oni se hlásili k marxismu. Často třeba, když se podíváte na všechny tehdejší důležité palestinské skupiny, Lidová fronta pro osvobození Palestiny, Demokratická fronta, Lidová fronta všeobecné velení, v jejich čele, prosím vás, vždycky byli křesťané. George Habáš, Naif Havatna, to jsou všechno křesťané. Habáš zemřel, přesně. Ahmad Džibril, ten ještě žije v Bejrutu. To byli lidé, kterým byl islám úplně ukradený. Oni prostě tehdy tou hnací silou těch revolučních organizací byla právě revoluce, socialistické ideje a mělo to řadu důvodů. Prostě tehdy byla taková doba. Ostatně levičácké ideje tehdy hýbaly, že v 60. letech, to já nepamatuji, i Západem přeci, v daleko silnější míře. Často to bylo podporované ze Sovětského svazu, to už se dneska ví. A zrovna takto Sovětský svaz tehdy rozehrával na Blízkém východě. My jsme tam měli ty stabilní režimy, jako byl Egypt od 80. let, i Sýrie, monarchie a tak dále. Všechny byly v době studené války, která tehdy byla, byly prostě na straně Západu. Jak jim může škodit Sovětský svaz? Tím, že bude podporovat různé povstalecké skupiny a samozřejmě to bude zdůvodňovat svoji ideologii. Američané dělali úplně to též v Jižní Americe. Když si vzpomeňte, tam jsme měli levicové vlády a jaký teror tam páchali Američané a mluvili o demokracii přitom a podporovali úplně stejná zvěrstva. Takže to byla doba studené války. A dneska vlastně se hnací silou stal islám v době, kdy tohleto bipolární dělení opadlo. Od konce studené války vlastně na Blízkém východě převážila jednoznačně americká dominance. Já pořád nevím, proč se tomu říká rovnováha sil. Rovnováha znamená, že je něco v rovnováze. On je to poměr sil, který je takový, že Američané tam mají takový vliv a proti ním ty síly stojící mají takový. A dneska se zkrátka ten vliv začíná vyrovnávat. A to i těmito prostředky. Takže dneska máme hnací silou těchto změn islám politický, o tom není sporu.
Ale podle mě třeba za 10 let to zase může být něco úplně jiného. Prostě nevíme, kdo vstoupí do hry. Ahmad Džibril, to je šéf té Lidové fronty všeobecného velení, Palestinec. Já jsem s ním před lety mluvil. A říkám mu, prosím vás, pěkně vysvětlete mi. Vy jste kdysi byl marxista a dneska se hlásíte k islámu, ta vaše skupina. Jak je tohle to možné? A on říká, no prostě teďka my jsme vždycky měli islámský prout a teďka hlod převážil. A já říkám, a není to tím, že už vás neplatí Sovětský svaz, který že, se svým rozpadem, a máte dneska peníze z Kuvajtu, z Kataru a z Íránu. No, určitou roli to hraje. A teďka to úplně otočila a říká, a víte co, vy se mě ptáte na tohle. Já jsem byl v roce 83 v Praze, jo, na pozvání vojekáče. A tehdy jsem říkal Bilakovi, hlejte, on říká, on mi tehdy dal úplně stejnou otázku. A já mu říkám, Vasile, vy na vašem znaku, co jste měli na vašem znaku? Hvězdu, a lev měl na prsou kříž, tak co mě budeš poučovat? Tohle to mi řekl, to si nemohl vymyslet. Takže to je tahle ta věc. No teďka Sýrie, já si nemyslím, že Američané chtěli Sýrii destabilizovat. Já si myslím, a vidíte, že oni váhali. Oni tam nezasáhli do dneška. Oni mimochodem Američané zcela nezasáhli ani v Libii. To je docela omyl, všechno se připisuje Američanům, a tam zasahovali primárně Francouzi. Já jsem mluvil s jedním italským novinářem, on mluvil s Romanem Prodi, bývalý šéf Evropské komise, a Prodi ten kudy chodí, tak tam říká, že to je v Libii, že to byla total war. Ale ne totální válka, ale válka francouzské ropné firmy Total. Jo? A na tom něco samozřejmě může být, když si vezmeme zápal Sarkozyho. Já třeba v této věci hájím knížete Schwarzenberga, protože dneska se mu říká, že jo, ty to tam rozvrtali. To vůbec není pravda. Když byla válka v Libii, tak Schwarzenberg byl velmi rezervovaný. Ten říkal, tam bychom neměli zasahovat vojenské, byl proti tomu. Jo? Ale tak samozřejmě my nejsme asi ten, kdo v Evropské unii rozhoduje, jak jsme se přesvědčili znovu dneska. No. A v té Sýrii, tam vidíte, že Američané také nezasáhli. A ono, já nechci s vámi příliš polemizovat, ale vemte si to. V případě Libie se Západu nadává za to, že tam zasáhl. V případě Sýrie se nadává, že tam nezasáhl. Jo, a ono, když jste prezident takové mocnosti, od které se něco čeká, tak co on má dělat? Když padnul Husní Mubarak v Egyptě, tak dlouho nadávali, že demokratické síly nadávali Obamovi, že drží diktátora u moci. Když ho pustil, tak mu okamžitě z druhého tábora začne nadávat, že pustil nejvěrnějšího a nejstabilnějšího spojence Američanů. A mimochodem, to je dneska velmi silný argument. Čím to Američané rozvrtali? Tím, že někde zasáhli, nebo tím, že pustili, že dopustili pád Mubarakova režimu? Jo, takže to jsou věci velmi těžko měřitelné, které mají spoustu rovin a těžko to soudit. Dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat na situaci nebo na pozici akordů v Turecku a zda tam teda nehrozí nějaká občanská válka, protože teďka slyšíme hodně o tom, že v podstatě Turci bombardují a Kurdy mnohem víc než Islámský stát. Ano. V posledních dvou letech víme, že mezi povstalci kurdskými v Turecku, mimochodem s marxistickou ideologií, to nejsou žádní islamisté, tak vlastně vedli od 80. let gerilovou válku proti tureckému státu, byla tam spousta teroru. Je třeba velmi zajímavé, že teroristické metody používal i turecký stát. Například v 90. letech, promiňte, vznikla v Turecku organizace Hizballah, velmi konzervativní, náboženská, pravicová, která bojovala proti PKK, proti těm kurdským povstalcům na stejném území. A dodatečně se zjistilo, že vlastně ten Hizballah náboženský byl vyzbrojený a vlastně zorganizovaný s podporou turecké tajné služby, která najednou vidíme, že používá prostě teroristickou skupinu ve svůj vlastní prospěch. Nicméně v posledních dvou letech se zdálo, že vedly se mírové rozhovory, vlastně začaly tím, že Abdullah Öcalan, což je vůdce té strany pracující v Kurdistánu, té kurdské gerily, který je na doživotí na ostrově Imrali zavřený na samotce v Marmarském moři, tak on vyzval své spolubojovníky ke složení zbraní a řekl, teďka půjdeme nějakou novou cestou. Začaly mírové rozhovory, které vlastně trvaly až do letošního jara, kdy začaly trošku haprovat.
V podstatě to celé souvisí s tou syrskou válkou, protože tam se dostáváme k paradoxu, že vlastně Turecko bojuje proti režimu Bašára Asada, že vyzývalo k jeho svržení a tak dále, podporovalo všechny ty syrské povstalecké skupiny, jenže zároveň proti Asadovi bojuje i syrská část syrské kurdské opozice, která je velmi úzce spřízněna s tou tureckou PKK. Takže zatímco na domácím území se Turci bojí PKK, tak na syrském území mají společného nepřítele. A dneska je to nejen Bašar Asad, ale i ten islámský stát takzvaný. No a zdá se, že to turecké vládě prostě začalo trošku přerůstat přes hlavu. Loni třeba, nebo ano, to bylo loni na podzim, když se bojovalo o to město Kobane, to si asi pamatujete, tak velmi dobře si vzpomínám, že byl silný tlak, aby Turecko otevřelo hranici a ty uprchlíky pustilo na své území. Tehdy byl ještě ministrem zahraničí Ahmed Davutoğlu a on to striktně odmítal. Říkal, my je sem nepustíme. Pak řekl, no tak dobře, tak když jako z humanitárních důvodů, tak pustíme jich 1000, 2000, 3000, 200 000 jich takhle přišlo do Turecka. Jo? Jenom z té oblasti Kobany. A oni tehdy argumentovali, nás to tady destabilizuje. A je to pravda, pak najednou že se byla výzva, pusťte kurdské bojovníky z Iráku přes turecké území do Sýrie, do Kobany a jdou bojovat proti islámskému státu. A tak dále. Najednou se tam začalo prostě přelívat všemi směry a Turecko je zkrátka destabilizované. A do, minimálně v tomto jeho tureckém pásu hraničí se Sýrií. A do toho nám vstupuje výsledek červnových parlamentních voleb v Turecku, které ta strana AKP vládnoucí nevyhrála s nadpoloviční většinou. Oni vlastně Erdogan, dnes prezident, předtím od roku 2003 léta premiér, tak on byl zvyklý, on byl velmi populární. Zase ta, jak se říká, že v Praze, pražská kavárna, jo? Prostě takový ti intelektuálové, znáte ten termín určitě, možná i nějaká brněnská, já nevím, ale prezident Zeman mluví jenom o pražské z nějakého důvodu, tak to určitě je i nějaká istanbulská kavárna, která je velmi kritická k premiéru, dneska k prezidentu Erdoganovi. Nicméně, když přijedete na venkov, tak ten ho podporuje, tak proto on měl nadpoloviční většinu. A to se letos změnilo, kdy ten jeho volební zisk spadl pod 50%. A nebyl schopen sestavit vládu a naopak velmi přibyla podpora kurdské straně jedné. Takže i na vnitropolitické scéně došlo k této patové situaci a za této situace, vlastně já jsem byl v Turecku zrovna v té době 20. července, velký teroristický útok na jihu Turecka, paradoxně proti Kurdům, nikoli proti Turkům, tak turecká vláda využila jako záminku a spustila to, co říkáte, kampaň, kdy řekla, bojujeme proti islámskému státu, ale zároveň daleko více začala bojovat proti vlastní domácí kurdské opozici. Ta propojenost je vcelku jasná. Turecká vláda zároveň řekla, že se přiřazuje do té koalice proti islámskému státu. Po 4 letech odmítání povolila Američanům využívat leteckou základnu Incirlik k náletům na Sýrii. No a za této situace si úplně neumím představit, že by Američané dneska Turecko kritizovali za to, že bombarduje Kurdy. Prostě turecká vláda má dneska volnou ruku. Proč? Protože je přeci součástí boje proti islámskému státu a musíme držet pospolu. Tak protože už se naplnil čas, tak poslední dotaz. A kdo byste pak ještě chtěli, tak můžete až po ukončení oficiálně. Já bych se vás zeptal na takovou věc, jaký máte názor. Z Erbilu, tam je Jan ten, Talafant, a chce sem dovést těch 152 rodin, těch křesťanů. Ale byl tady biskup z Mosulu a říkal, nechte tam ty křesťanské rodiny a raději na ně vybírejte peníze, posílejte jim peníze, je to pro ně lepší, než aby teda šli sem. Jaký je váš názor? Především křesťané z Mosulu, samozřejmě oni uprchli, ale z velké části do iráckého Kurdistánu. Vy jste mluvil o Erbilu, vy jste ho zmínil, že jo? Ano. No, takže právě v Erbilu tam je Einkava, tam je velká komunita křesťanská, tam utíkali i v uplynulých letech z jiných částí Iráku, ještě před vznikem islámského státu. Jo? Ta občanská válka vyhánila tyto menšiny, včetně křesťanů samozřejmě. A já spíš souhlasím prostě s biskupem, protože jim tam dneska nehrozí fyzické nebezpečí. A když to samozřejmě vezmeme z hlediska každého z těch jednotlivců, tak oni by bez pochyby někde na západě azyl dostali. Z hlediska přežití irácké křesťanské komunity by to byl prostě smrtelný úder, že ti lidé už se tam nikdy nevrátí. A rozprchnou se po celém světě a už se nedají dohromady.
Pochopitelně, jo. Kam by se tam, proč by se tam vraceli? Ve chvíli, kdy se zvyknete na život, já nevím, ve Švédsku, v Německu, tak proč byste se vraceli někam do Kurdistánu nebo do Mosulu? No, takže je to prostě otázka, co převáží, a potom já teďka vůbec nechci být konkrétní a nejsem, jo. Na nic nenarážím, ale vím, že v minulosti i v té irácké komunitě křesťanské pak máte různé osobní zájmy těch lidí. Jo. Ono je to taky docela biznis. Někoho někam přemístit. Tam se točí peníze, ať chcete nebo nechcete. Ono to všechno vypadá bohulibě, ale spousta lidí prostě z toho má nějaký profit. V těch komunitách oni paradoxně často čím jsou menší, tím větší je tam řevnivost mezi různými křídly, že jo, a tak dále. I to v těch věcech hraje roli. No tak já už bych poděkovala hostu Přetislavu Turečkovi a taky vám, že jste vážili cestu a čas. Tak děkuju. Zase příště.